A já vás zdravím, v dnešním videu vám ukážu takový fígl, jak i v zimních měsících si do těla dostat trochu vitamínu. A vidíte tady takovouhle malinkou zahrádku. Ta zahrádka vznikla z odpadu, prakticky z mrkve a z ostatního. Tadyhle vždycky člověk odřízne tu prdelku. Není problém jí dát na kus vaty nebo olčený brousek a za 2-3 dny máte zeleninu do salátu anebo do polívky, do omelety. Takhle pěkně to vyroste. Dá se použít cokoliv. Celer, petržel, řepa, řetkvičky, kedluben, mrkev samozřejmě. Jo, není problém použít jakoukoliv kořenovou zeleninu. Funguje to perfektně. Rychle a zběsile to roste.